Řetko, nazdar chlape. Ahoj. Dostal jsem jasný instrukce dneska. Minulý rok to byl ještě konkurenční tým, teď jsi ve Subě. Dívej se mi do očí. Jaký to je? Tak je to určitě jiný, když proti tobě budou hrát pravděpodobně finále ex-teammatei, ale budu se snažit podat co nejlepší výkony, no. Rozmažem je? Doufám. Hele, ty jsi pověstnej, nebo i to jde vidět, máš asi nejvíc tetování ze všech hráčů. Kde máš takový to nejchoulostivější? Nejchoulostivější asi ruce, nohy, záda, krk. To je to nejchoulostivější? Tak jiný nemám. Zadek to bohužel není. Jsem ani nechtěl slyšet. A plánuješ ještě nějaký? Určitě jo, ale momentálně teďka nemám žádný dohledu. Postoupili jste do finále, máš nějaký pocity z toho? Určitě pozitivní, ale... Tak pocity určitě pozitivní, jsme ve finále, hrajeme spolu chviličku, udělali jsme maximum pro to, aby jsme byli ve finále, to byl náš úkol, jsme tam a doufám, že v finále překvapíme. Já jsem se tě chtěl zeptat, jste právě spolu chviličku, jak jsi říkal, tak funguje ta harmonie v tom týmu? Tak atmosféra v týmu je výborná, každý si s každým sedl, myslím si, že lepší to vědět ani nemůže. No já jsem právě slyšel, že jste si sedali i na sebe, tak můžeš to vyvrátit nebo potvrdit? Vyvrazuju to. Párek nebo kobliha? Kobliha. Hra nebo realita? Hra. A kdyby si mohl cokoliv změnit na světě, co by to bylo? Asi lítací auta bych udělal. A v tom lítal? A v tom lítal. Jako jediný na světě? Jako jediný na světě. Zetko, díky moc.